jako blázen. Tome, můžeš na okamžik? Jasně, Franku. Máme tu malý problém. Je šéf v pořádku? No ano, nic takového, ale Mikey Dan, náš závodník, včera večer ho pěkně zřídili Morelovi chlapi. Zlomili mu ruku i čelist, musel do nemocnice. Bože můj. Jo, chudák Mikey. Každopádně ty teď musíš jet místo něj. Co? Cože? Franku, já... Tome, závod odstartuje za půl hodiny. Teď není čas na žádné diskuse. Don chce vyhrát a co je důležitější, chce porazit Morela. A ty jsi nejlepší řidič, kterého máme. Jinak bych s tebou teď nemluvil. Jo. Dobře, Franku. Výborně. Ralf už má auták nachystaný. Tak si pospěš na okruh.